Mým dnešním hostem tedy na jevišti Městském divadle v Pelhřimově je pan Ladislav Županič a my jsme teda teprve na gymnáziu, ano, jo? Ano. Ale tak to je tak ten věk, že jste říkal, že jste se líbil ženským, což se líbíte pořád, když jsem řekl mamince, že tady bude Láďa Županič, tak maminka, škoda, že tam spí. Fakt? Jo. No bez legrace. Taky moc pozdravujte. Vyřídím. Ano. Ne, ale ne, mamince teďka včera otek zub, tak nevím, jestli by byla dobrá partie. No, ježíš, mami, promiň. No, každopádně, já jsem se chtěl zeptat, nemohl byste mi poradit, jestli i s tímhle materiálem se dá nějak jako hezky zapůsobit na nějaký to druhý pohlaví, nebo i třeba na chlapi, to je podívejte hlavně, se, abych něco spalil. Když má to druhý pohlaví dobrý vkus, tak určitě zapůsobíte, buďte v klidu. Že jo, na váhu no, toho samozřejmě, je, protože na tom nezáleží, že jo, důležitý je duch, duše a hlava. A samozřejmě dobré úmysly. Je to, říká krásně Goethe, že jo, říká, mládí je stav ducha. A to je přesně, já jsem znal hodně lidí, kteří, to tě nemyslím na vás, jo, kteří byli obézní a byli s nimi taková legrace a byli tak obdivovaní, protože, nebo náš pan profesor Evžen Sokolovský, že jo, režisér, to rozhodně nebyl kresavec teda, že jo, ale prostě to byl takový intelekt a tak, tu ženskou vždycky tak ukecal každou, měl takový aranžmá už udělaný, že bařil to a šli na něho tak krásný mladý ženy a herečky. No. A to, kdybyste ho viděl, jak vypadal, je chudák napravdě boží, ale byl to genius. No, no možná, když říkáte hlas a tak, tak vy vlastně se často věnujete i dabingu, tak jak když jsem se zmínil, mé další hostce, která přijde vlastně o chvilku po vás, tak říká, že šešmarja, český Clint Eastwood. A vy jste mu vlastně propůjčil hlas, jestli se nepletu. Ve všech filmech. Jezdíte na koni? No, jezdím, ale teď nemůžu, protože jsem upadl a mám zašitý koleno. To je taky tak šikovnej jsem byl, no, tak svrtla se mi noha a bylo to, ale za to jsem viděl, mám hezký kosti, no, jako to bylo hezký. Ale krásně na tom bylo, že šel jsem do dabingu, tam jsem se omluvil, byla tam paní produční, ta omdlela, když to viděla. Měl jsem nový džíny, no, tak z ní mám kraťasy teď, protože to byla taková stavěnice. A přišel pan režisér Tomáš Tintěra a říká, moment, moment, on má famu, že jo, my jsme byli u Lapy duchů, tak ten to ošetřil. Já jsem se odvez pak na chirurgii a ten doktor říká, to je parádně udělané, kdo vám to udělal? Říkám, pan režisér Tintěra, protože není na to, když člověk je u těch Lapy duchů, že jo. Takže já jsem se taky takhle ublížil, ale hrdině tady stojí. No, já jsem zrovna chtěl říct, ono se říká, že herec, prostě komediant, neberte to ve zlým. Já vždycky říkám, že komediant je to nejkrásnější označení, že musí přežít všechno. Ano, ano, musí, musí. No, všechno. Tak asi smrt nepřežije, ačkoliv, no. Ačkoliv dnesky díky sdělovacím prostředkům dneska. Koliká to vědí o té smrti dřív, než se to stane, no, že? Právě. No, právě. Jo, já jsem... Ještě se vrátím k tomu, no. Takže pak jsem maturoval na tom gymnáziu, to můžu dát, že? Jo, pojďme k tomu zpátky. No a... Co jsi tak odskočil, teď se vrátíme na to. Zase si odskočíme. A to už jsem si napsal Janáčková akademie muzických umění, ale druhou jsem měl vysokou leteckou školu v Košicích, to je pravda. To jsem tam měl. Ale tak nějak jsem doufal, že k tomu nedojde, protože se mi to tam zalíbilo. Pak jsme přišli na jamu a teď tam porota, tam hvězdy, které jsme znali tenkrát, Josef Karlík, Vlasta Fialová, paní Jarmila Kurandová, že jo, Rudolf Krátký, paní Grefová, takový všechno, takový legendy, no tak člověk se rozklepe. A teď oni tam zkoušeli, jestli jako umíme poslouchat hudbu. A byl tam profesor Máša a hrál takový tap, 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 a já jsem říkal, tak nám řekněte básničku a dali mi Erbena, že jo. A já jsem říkal, tohle umím z paměti, tak mi narostly ramena. A on hrál pomtr, říkám, okolo lesa, pole, lán, oj, jede, jede, z lesa pán. A na vraném bujném jede koní, veselé podkovičky, zvoní, jede sám a sám. A toto jsme měli přípravu, protože si to pamatuju. A teď tam bylo, abych to řekl, i teď špatně, a před chalupou z koně hop a klavír a na chalupu klop, klop, klop. A to už mi narostly ramena, to je to nejhorší, co se může stát, herci, jo. A tam přišel ten okamžik a před chalupou z koně hop a já říkám, a před chalupou z koně hup.
A teď všichni se jak se zájemem ty profesoři na mě podívali a já jsem říkal, a na chalupu ťuk, ťuk, ťuk. Paní Kurandová říkala, chlapče, jak ona takhle mluvila, ty jsi z toho tak vybruslil, tebe musíme vzít, tak mě vzali na jamu. Bylo nás 10, nás vzali, 210 nás dělalo přijímačky, jsme do dneška, 10 nás vzali. Byl to krásný ročník, do dneška všechny miluju, jako který jsme byli v ročníku, Jana Hlaváčková, Alfred Strejček, no, krásný ročník to byl. No. A potom já vám do toho skočím, to si necháme do druhé poloviny našeho povídání. Moment, ale já absolvoval jamu v roce 1964, tak si no představte, co máme před sebou. Uděláme si takovou retrospektivu a skočíme to třeba do současnosti. Tak, dobře, ano. Pan Ladislav Županič.